Martin, nehrajem. Proč mě to vyhodilo? Výborně. Martin, já si víš, kolik stojí vycentrování u Švece? Ne. Ne. Kolik? Go away. No. Nechcete jít kontem do kapy? Ne. Já jdu, no. Ne, nehor. Lukas, pojem zase 1v1 proti Jiřinovému Do pizdy! bratrovi. Co? Lukas, Cože? půjdem Biosy proti Jiřinovému bratrovi. Pič, já ona nechci rád, tak nebaví ta hra. Ano, půjdem boxy. Co ty na to? Ramp. Tak jo. Jiře, řekni mu to. Kam no tak ty pegy. Jiři, neřekneš mu to tomu bratrovi tvýmu? Proč? Že to hrát nebudem. Dělej. No krásný ping. Dělej, řekni mu to. Ne. Poser se. Jseš pizda. No asi. A chápeš ty, že on hraje sám? Jeho problém. Amogus. Vlastně, že tam byl, vole, já jsem ho tam úplně čekal. Lukášku, ahoj. Jo, prdele. Martine, který skin na Deagla si mám koupit? Je mě to úplně uprdele. Dík tomu kreténovi, co mě flashlo, vole! Pičo. Go, purple. Jungle. Chcete někdo něco koupit? Jo, Martin má 8,5. Marťa, skup mi AKčko. Takže já mám MK, ale OK. Go away, man. Jo, díky. Luky, nám bych ti tu MK klidně dal. Já si vezmu AKčko. One city.
Kurva. Čau, Marťo. Zdar. Vomit. Já ani na ten kámo, já ani na ten flash nemám. Martine, ty hraješ levou nebo pravou? Teď hraju pravou. Kurva, je to zvládlo za... Stupid! Maťas, chraň mě, chraň mě, chraň mě. Já nikdy. Mě to nebaví. Já jsem to zase posral, to vypnu. Já to nemůžu jít. Jiří ne, vyměníme si to svým AKčko. Ne, Tak ne. kamo, Ty pičo, já mířím na něj a já ho prostě netrefím. ty pičo. Nevím, jsem naplantovaný. Já zkusím digla. Go away, go away. Je nás víc, tak můžeš říct boj. Nice. Nice, Maťas. Ramp. Mogus. Co dělá? Co dělá? Co dělá? Konektor. Ano, dupej ty to je piča. Co dělá? Místo, aby nestoráš, šel na nestíhal mid a jsem to. vzal. Kámo, ten typek je kokos, vole. Totální. Totální píčo, vole, Maďar. Tak co? Mongol, vole. Hrajeme s randomákem, asi z nezvyk. Ale poslední jsem, ne, nejsem poslední, jak je to možný. Jiřin. Hele, nechte mě bejt. Jungle. Vypo. Sorry Díky. za výžír. Ne, já mám 2 hápka. Aha. Je tam ještě jeden. Já mám výpo, já mám výpo. Král v zámku, král v zámku. No, Pojďte se mnou někdo na mid. já si musím tu židlu promazat. Já taky no. Já bych se směl kopit novou. Já jsem si myslel, že si ho budeš brát od toho Martina. A jo vlastně. On jeho má teďka sestra, tak to s ním běž domluvit. Díky, no kdo mě to sejmul. Martine, tak ty jsi mi to slíbil a dáš to vysvět. Však já jsem ji nedal. Kámo!
kokot. Kámo, proč zase nikdo není na Bčku, vole, vy jste takový idioti. Je to B. Vole, hlavně, že jste dva na midu, že? Under. Au. Já One nemůžu. apartment. Nice. Kámo, já ho nevím, ale on už do mě střílí, to je takový čurák. Kámo, tak on se tam podívá. Kámo! Savuji. Ještě počkám. To mě... Amogus. Já jdu na Ačko, jdu CTčka. Je v těch Apex 75. Tetris. Nice help. Perfect. No, Mr. Fish. No, Mr. Fish! Kámo, crosshair na palici, ale tu palicu mu nedám. Pičo, co pičíš za pičoviny, ty pičo? Zamknij to, kurwa Putina. Já pěrdu. Pičo, drž hubu! Já jdu Bčko. Pierdolę. A piči Gandalf ojebal! Já jdu s tebou. Čo máš 5 kg a budeš tady machřit? Jď. Sorry, nemohl jsem zabít dřív. Pojď. Jo, hodně vole icej. Když je vole bomba na shortu, že? Kámo, tam jsou jeden minus 96, vole. Orange, nice, orange. Který z vás idiotů mi tam hodil molotov? Stupid idiot. Good player. Go sleep, kid. Blablabla. Idiot. Na driveři, ne? Třeba jsem se konečně někam posunul v té tabulce. Už jsem poslední. Orange, yes! Get the fuck out now. Kámo! Výborně. Chcete někdo AKčko? Jo, No, Martin, proč hráš P90? nevím. Takže nechceš vypojit. Ne. Tak jo.
Jaká jsem si to vypokupil jenom tak prdele, jo. Že jsem ho chtěl jako požívat já, ale okej. HB. Kamo vole, padne tady jeden jediný smoke. On řekne it's B. Stupid. Kamo. Kurva, dva ramp. Ještě jeden rampa. Short. Jeda. Short. Nice! Já s tím neumím. Příště si to vypovezmu já. Já rozkláním vyzkoušet scoutku, jak mi to s ní půjde dynamit. Já jdu radši s tebou. Super. Nice. Ano, zabav mě, Martina, správně, hodnej. Klučina, tam je to moje vypo, Martine, ani na něj nešahej. Děkuji převelice, Martine. HB. Kamo, it's B, vole, a onhle stojí. Já. Jen palác. Hory tam někde. Hory. To prdele, kamo, já mám pingy. Vyšel. No tak já. Já jdu mid. Full Niko. Jejda. Je to B. Je to B. Jau. Ups. Dole, under. One ups. Kde zmizni? Sorry, já už jsem hodil, když jsi tam skákal. Pohoda. Já! Window. Kamo, já jsem to střelil přímo pod jeho nohou. Tango. Maybe under. Skočil do Andru, takže Martine, ty běž na Ačko, ať on jde na Bčko. Under. Běž do konu a čekni Andr. Daytime.
Hoď do Andrew jenom ten flash.